Zdravý mladý muž Jiří Flekna nikdy nekreslil. Po těžkém úrazu páteře ale zatoužil bavit přátelé a tak vznikly první lehce lechtivé či ostře sarkastické kreslené vtipy. Jeho ochrnuté ruce ale tenkou tušku neudrží. Takhle si ho nehnu, jo. S levou vůbec ne a tohle takhle. Čili tušku můžu vzít takhle a můžu psát. No. Nejprve si ji zdlouhavě obaloval lepicí páskou. Jeho švagr pro něj pak vymyslel speciální nástavce. Díky nim Jiří Flekna do dnešních dní nakreslil a publikoval přes 300 vtipů. Tvůrce kreslených vtipů je plně odkázán na pomoc své sestry a pečovatele, který k ním domů pravidelně dochází. Ten se vždy těší na nové anekdoty. Jezdím sem rád, obdivuju ho, to je v jeho situaci, v jaký se nachází, by spousta lidí prostě rezignovala. Má smysl života. Prostě dělá to s láskou a baví ho to a já si myslím, že to je správný. Kreslíř Jiří Flekna má opravdu optimismu na rozdávání. A to i přesto, že sám se ani nedostane z domu. Výtah, který sjíždí z patra, je totiž krátký a tak je potřeba další pomocník, který mu podrží chodidla ve výšce. Ten svět opravdu nekončí. Jo. Někdo ty požadavky má velký, někdo menší na ten život a já se spokojil s málem. Ale využívám ho 100%. Pokud má autor v hlavě další vtip a zdravotní stav mu to dovolí, kreslí leže v posteli téměř každý den. Inspiraci čerpá Jiří Flekna na dvou zcela odlišných místech. V nemocnici a v hospůdce. Na zdraví. Těžce handicapovaný kreslíř své anekdoty představil už celkem na 14 výstavách. Mám radost a jsem hrdá na to, že tohle to dokáže s těma rukama. Splnění kreslířova největšího snu je ale stále v nedohlednu. Na vydání vlastní knihy kresleného humoru mu totiž bohužel schází peníze.